Tak myslím si, že to bude určitě kvůli pohodlí. Pohodlí je pro mě situace, kdy já se cítím komfortně, kdy já můžu vlastně udělat cokoliv, můžu se natáhnout si nohy, cokoliv a cítím se pohodlně. Tak pohodlí pro mě znamená asi hezky sednout, koukat třeba na televizi, na nějaký pěkný film a relaxovat u toho. Značku Faze poznám, protože jsem ze Slovenska, takže vím, že tato značka je z Trenčína a taktiež robil sadu Feri Mikloško, takže určitě si u vás něco vyberím velmi ráda. Jsem ráda, že jedna z těch cen je právě ta sedačka, protože mám nový byt, tak sedačku určitě využiju. To pohodlí je pro mě velmi důležité, tak jsem ráda, že právě jedna z těch cen byla právě tato sedačka. Upřímně, já mám ráda bílý, nebo světlý barvy, když vím, že to není úplně jako ideální pro sedačku, tak možná nějaký povrch, jakože kožený, aby to šlo s nás uplízet. Měkost? To, že mě nikdy nic netlačí. No, sedačka půjde k nám domů, protože mami je z něj velmi nadšená a už roky snívá o nové sedačke, takže ji splním sen. Přesně to, že je veliká, že si právě můžu natáhnout ruce, můžu si natáhnout nohy a nepřemýšlím o tom, jak se můžu složit do různého prostoru. Ale koukala jsem, že tady máte právě krásné kousky, takže myslím, že do nového roku si určitě něco vyberu.